Zdravím se svého dalšího videa, ale přitahuje, co? Nejdřív nešli nastartovat jenom francouzský auta, ovšem potom udeřili větší mrazy a nešli nastartovat ani naftový auta. V tuhle chvíli už musím u favorita před startováním zapnout sytič. No a pokud to takhle půjde dál, nepůjdu nastartovat už ani běžný benzínový auta. A pak už zbyde jenom favorit a žigulík. Ale takhle daleko to snad nezajde. A kdyby náhodou jo, tak jsou tu dvě možnosti, jak si v garáži můžu zatopit. Ta první je, že seženu tlakový hrnec a plutoniovou tyč, případně pár hrstí uranu U235. Ovšem, to se blbě schání a když jsem to třeba scháněl, několik dní jsem to scháněl, tak potom tady parkovali nějaký černý limuzíny v ulici, překáželi, nebylo kde zaparkovat, takže na to prdím. A pak je tu ještě druhá možnost a tím je nějaký topení. To třeba takovej bufik na naftu. Jo nebo ne? Nebo třeba něco jiného? A nebo bufik jo, ale ne tenhle, ale nějaký jiný. A jak na tom vlastně tenhle ten bufik je? Sedí mu ten reálný udávaný výkon 8 kW? A kolik sežere elektriky? Kolik žere v průměru nafty? Může tam nalít olej místo nafty? Tohle všechno a vlastně i mnohem více dozvíte v dnešním videu. Tenhle bufík propálil několik nádrží nafty, dá se říct, zbůh darma, protože jsem jenom sbíral a měřil data, který jsem následně analyzoval a promítnul se mi do tohoto videa. Abychom měli nějaký exaktní fakta do tabulek a několik nádrží potom teda ještě propálil, protože byl fakt potřeba. To je jako taky. A tak se v tomto videu dozvíte, doufám, informace, které se nikde jinde nedozví. Protože jsou to informace, které jsem opravdu třeba na internetu ani pomalu nenašel. Samozřejmě mohl bych dělat video jen a pouze o tomhletom konkrétním bufiku, to znamená, že bych ho otevřel, řekl bych, jo, topí pěkně, ale hodně věcí nemusí být třeba každému hnedka zřejmých a je dobrý se uvíst i jakoby lehce do obrazu, protože naftový topení není až tak běžná věc jako třeba přímo top nebo krb a bylo by dobrý tady objasnit i nějaké věci, které třeba nemusí být úplně běžně mezi lidma známý a tak budete vědět vlastně přesně na čem jste a co sebou nese obecně provoz naftových topení. Vevor. S bufíkama od Vevoru se teď nějak roztrhpitel. Každý druhý technický youtuber najednou točí Vevor. Mně se tenhle ten boom nevyhnul, jak vidíte, takže další Vevor. Akorát než abych točil nějaký rozbalování nebo první puštění a divení se nad vším možným, ono to cvaká, ono to fouká, tak jsem se rozhodl, že recenzi vydám, až když budu mít pro vás tolik informací, že je ani po dvou dnech googlení na netu nenajdete. Chci vám přinést maximum a to hold bohužel vyžaduje čas. A tak se stalo, že mezi tím o Vevorovém bufíku natočil video třeba Killeros, Olda, který tím topí v dílně na opravu svářeček, nebo Bradman Tom, který si bufík koupil ještě 2 roky před tou Vevorovou lavinou. A ten si dokonce i hrál se zužitkováním tepla z výfuku a nedávno ho i čistil, tuším na video, jestli se nepletu toho bufíka, a řešil na něj nějaký těsnění. Takže Bradman Tom vlastně má prvenství, dá se říct, v těch bufíkách a chytnul to ještě před tou Vevor lavinou. Byl tady první de facto na českém YouTube s bufíkama. Killeros a Brebenton mají vlastně velké zkušenosti, protože u nich tyhle ty bufíky běžejí furt. A co se týče Bradman Toma, tak tomu už to běží snad 2 roky. Jo? Samozřejmě, že jim to neběží furt jako 24/7, ale prostě používají ho pravidelně. A tak mají dost cenný informace z praxe. A samozřejmě na nich videa vám potom dám odkaz na konci tohoto videa. Takových těch kartách, co se potom ukážou. Ale to předbíhám. Já tím bufikem třeba netopím pravidelně, protože mám k dispozici hodně prostor, ve kterých to můžu zkoušet. A tak mi nedává smysl to instalovat někam napevno. Teda zatím. Možná bych to časem dal buď to tady do garáže, anebo na chalupu do společenské místnosti. To jsou takové dvě umístění, kde bych viděl vhodný pro bufika. A to teda používám vlastně jako přenosnou jednotku, což ono to vlastně je jako taková standalone all-in-one přenosná jednotka. Zpátky k té lavevorině, nebo vevolavině, prostě lavina vevoru. Vevora má i amperák, techkanál, marfy, randová opravna, autoklempiř Brandeis, pak ještě já, Killeros, Brebenton, ne, to vlastně nemá Vevora. Takže 7 lidí. 7 lidí. Budete mít takových dobrých 14 videí minimálně jenom o tom Vevoru. Také takové objasnění obchodních vztahů s Vevorem, protože tohoto dělám celkem dost, že vlastně vám, co mě sledujete, tak vlastně objasňuju moje obchodní vztahy s těma, s kým spolupracuju. Protože věřím, že určitá transparentnost v těch věcech je rozhodně dobrá věc, protože potom víte, na čem jste.
Zástupce Vevoru mě, konkrétně osobně, psal už asi před půl rokem, ale tehdy jsem horlivě makal na testu Člověk ještě, abych ho už konečně vydal, protože na tom testu to byly stovky hodin práce, tisíce hodin práce, jo, a bylo to nekonečný. A tak jsem tu spolupráci s tím Vevorem vlastně odložil s tím, že mám plno. Opravdě plno jsem měl, to jo, ale hlavně jsem tu firmu neznal. Jo, byla to prostě nová firma, třeba jako teďka se tady vyškrabalo Temu, jo, se teďka taky zrovna vyškrabalo na povrch, tak Vevor se taky vyškrabal na povrch Čista jasna. Bál jsem se, by to třeba nebyla nějaká rychlokvaška nebo tak něco. Mezitím ten Vevor začal být docela vidět, zejména v zahraničí, a některé věci, co jsem tak koukal, tak mají určitě generický OM-ko, to znamená, že prostě jedna čínská fabrika valí nějaký výrobek a přijde Vevor, nebo přijde, já nevím, GVDA, nebo kdokoliv, nebo Tooltop, a řeknu, jo, chci tohohle, toho, dej mi toho dvě palety v oranžové barvě. Jo, a s tím, a s tohoto cedulkou. Takhle funguje vlastně OM-ko. Ale jiný věci, co má Vevor, tak to vypadá, že si je buď to konfigurujou sami, což si myslím, že bude případ i tohohle toho, anebo si je možná i sami nechávají vyvíjet, protože jsem je nikde jinde neviděl. Tady ten Mufik si myslím, že je konfigurovaný, jo, protože se třeba podobá třeba H-Calorie, ale ty si jedou taky tak trošku svojí cestou. Jinak tady používají prostě běžný OM díly, čili je to seskládaný z takových těch běžných čínských dílů, který seženete, ale není to úplně s něčím shodný, podle mýho si tam prostě diktujou do toho celku, mi dejte tohleto, stáhne toho a tamhle ten typ něčeho jiného. Každopádně, ozvali se mi potom z Vevoru zase, a tentokrát s tím, že mi nabízejí naftový topení, protože je v Evropě aktuálně to docela oblíbený artikl. Tak jsem zapřemýšlel a řekl jsem, jo, pošlete mi Bufika, ale recenzi asi nevydám letos, protože mám hodně práce a nechci to odbejt. Chci, aby to za něco stálo. Jen tak mimochodem, to video na tu zkoušečku jsem natáčel celkem na potřetí. Na to Amprobe Gamma 2100. Teprve na potřetí se to konečně povedlo dobře. Takže Číňan souhlasil a po návratu z dvoudenní pracovní cesty jsem se na Bufík vrhnul, protože přišel domů. Byla to obrovská krabice, tamhle ji mám, hele, takováhle veliká krabice. Ale unboxing, tohle to není unboxing, vám je k prdu. Vy potřebujete praktické znalosti, co bylo změřené, zjištěné, vysledované, všechno. Jo. Můj obchodní vztah s Vevorem je teda následující. Poslali mi zdarma tento Bufík, tohle toho asi jenom třetinu, možná čtvrtinu, toho se potom dokoupil, protože potřebuju, řekněme, hnát vejfuk třeba 4 metry někam pryč, protože to prostě nemůžu nainstalovat napevno. A dostal jsem za úkol vlastně na něj udělat video. Jediný, co jsem potom dostal za instrukce, byl odkaz a slevový kód, to vám potom dám pod video. Vevor si nijak nediktoval, co mám v tom videu říct, nediktoval se dokonce ani dílku, což někteří na mě zkoušeli dílka maximálně 30 minut. Já dělám hodinový videa, já se tím netajím, jo. Nediktovali mi v podstatě ani žádný jiný věci a ani nechtěli to video třeba schlídnout před vydáním, nic takového. Prostě tady máš Vevora a když na něj uděláš video, tak jenom dobře a tady potom máš odkazy, to je vše. Takže doufám, že tímto je pro vás transparentní můj obchodní vztah s Vevorem a jdeme dál. Vevor nabízí celkem 3 provedení tohoto konkrétního Bufiku. Vestavný, který je jako díly samostatně, dále kompaktní horizontální, to jest všechny potřebné díly jsou v plechové bedně, ale tu nádrž to má vedle sebe a má to jedno ucho nahoře. A potom je provedení vertikální, to je ten můj, a ten je s nádrží vlastně nad tím Bufíkem. Tohoto se vyrábí ve 2 až 3 výkonech. Vestavní jsou 2, 5 a 8 kW. A ty kompaktní, to znamená ty vše v jednom, jsou jenom 5 nebo 8, protože oni ty 5 a 8 jsou hardwareově shodný. Jen ta 5 je vlastně softwarově omezená. Nebo omezená. Ono těžko říct, protože vlastně ty 5 a 8 jsou poměrně slušná kopie Eberspecheru Airtronic D4, což je něco jako Webasto, ale je trošku méně známý. A co jsem tak čet na internetu, na fórech, tak by s tímhletím měly být i nějaký díly kompatibilní právě s tím Eberspecherem. Tato informace pochází od YouTube uživatele AndyVT8460 a pak ještě z pár for, který to mají možná od něj, protože tam potom byl novější datum. Teďka si ale říkáte, ten Eberspecher D4, to je ale 4 kW. Tak jak to, že to skopírovali a udělali tady dvojnásobný výkon, 8 kW? No ona, realita s tím výkonem je trošku jinde, než se udává. Na to jsme učiněná snad i docela zvyklí. Reálný výkon se dozvíte v kapitole Naměřená data dále v tomto videu. Jaký máme vlastně druhý topení?
elektřina, to je ta, co nám jde od ČEZu, nepočítám soláry ani benzínový agregát. Dále plyn, to je ten, co jde z těch žlutých trubek, kolem kterých se nesmí kouřit. Potom přenosný plyn, to jsou ty bomby a kartuše a takovýhle. Dále dřevo, uhlí a nafta, bufíky. Ty bufíky můžou být na naftu nebo na LTOčku, to je v celku fuk. Tyhle ty druhy vytápění jsou natolik odlišný, že je nelze ani omylem srovnat přímo, a tak jsem udělal takovouhle tabulku. Tohoto tabulku jsem udělal proto, že podle svých zkušeností z minulých videí, kde jsem třeba neuvedl úplně kompletní srovnání s nějakýma konkurenčníma třeba metodama něčeho, tak obvykle se tam objevilo třeba 5 komentářů lidí, kteří prostě nechápou, kde je místo pro jakou metodu vytápění, v tomto případě zrovna, a rozhodně by tam lidi komentovali, prostě to si radši doma přiložím do kamen. Jo, takže je potřeba pochopit, v čem se ty metody vytápění liší. Samozřejmě, že si nebudeme probírat všechny sloupce. Pokud byste případně chtěli něco za sebe doplnit, určitě do komentáře to doplňte, můžeme tam potom diskutovat. Nutnost luftování. Elektrika nic nespaluje, takže nemá žádný emise. Plynový kotel vždycky tahá vzduch zvenku a má uzavřený spalování, přes výměník potom ohřívá vnitřní vodu a zase jde vejfuk ven. Takže dobrý. Přenosný plynový topidla, no, to je průšvih. Přenosný plynový topidla jsou extrémně nebezpeční a nesmějí se provozovat v uzavřených prostorech, které se nevětrají, protože plynový topidla žerou kyslík. Když ho je málo, tak produkují oxid uhelnatý. Dneska jsou dokonce topidla, který si obsah kyslíku hlídají, ale přesto, jo, dokonce si i hlídají převržení, ale přesto měřič CO je absolutní nutnost. U toho CO je hrozný problém, že se jeho účinky kumulují, to znamená, že se sčítají s časem. Tělo se prostě po vystavení COčka plně není schopný zotavit a tak může přijít při častým dechání vyšší koncentrace CO, nějaký poškození nervového systému, mozku, produkce hormonů a tak dále. I když si to COčko ohlídáme, je to druhý problém. Vlhkost. Spalování plynu a vlastně i třeba alkoholu, jako je třeba etanol, má obrovskou výhodu de facto v nulových emisích škodlivin. Avšak produkuje to kromě CO2 i vodní páru. Topení plynem znamená zvýšení lokální vlhkosti vzduchu a to je problém. Dřevo a uhlí jsou naopak známí svojí vlastně vysoučecí schopností, máme to dřevo. A navíc berou vzduch obvykle z místnosti, protože v ní vzniká podtlak, tak vám ten vzduch ještě bude podcházet třeba pod nějakýma dveřma, přes těsnění okna a tak dál. A ve výsledku se u vás vlastně pořád luftuje. No a poslední, bufík, to je přesně jako plynový kotel, uzavřený okruh a přes tepelný výměník se vlastně ohřívá vnitřní, ne voda, ale vzduch, samozřejmě jsou i vodní bufíky do aut. Jo, takže tady není žádná nutnost luftování, případně přirození luftování nasáváním, v závislosti na montáži, to si ještě řekneme. Z těchto přehledů vychází, že je asi nejlepší topit dřevem. Ano, je. Ovšem, to si bohužel nemůžou všichni dovolit a tak je i hodně objektů, kde se topí plynem. Případně kombinace dřevo na topení a plyn na vodu. Topení naftou, nebo spíš třeba LTOčkem, se běžně provozuje v horských oblastech, kde se netěží dřevo a tak se tam vozí cisternama rudej olejíček. Ovšem naftou se dá topit i doma, nebo spíš v garáži. Killeros je toho krásný příklad a vlastně Killeros to má dělání snad nejlíp, jak jenom může být. Jak z hlediska ekonomiky, tak i pohodlí. On má vlastně v dílně dřevěný kamna, tím myslím kamna na dřevo, ne ze dřeva. Ty kamna jsou samozřejmě velice laciný na provoz. Ovšem, než zatopí, než kamna chytnou tah, než přestanou čudit, než se ohřejou, než se ohřeje čert v komíně, než to chytne prostě pořádný žár, to je hrozná doba. No tak má Killeros na tuto přechodnou dobu, než se tohoto stane, naftový bufík. Prostě pustí bufík, ten topí reálně během 4 minut, jo, už to je znát, a tedy docela pohotovostní topidlo, který je zároveň pořád ještě rentabilní na provoz proti přímotopu. Já v garáži tady kamna nemám a kdybych tady v té garáži trávil víc času, tak tady nějaký kamna bych asi vyřešil, vymyslel. Jo, ale já tady netrávím za tolik času, takže tady to nemá smysl a tady teda dává větší smysl si případně přetopit tím bufikem. Což už jsem tady párkrát udělal, třeba jsem tady dělal repasy kompresoru, bylo to v zimě, teďka před pár týdnama a tady byla úplná hrozná kosa, že se mi hulilo, i teď se mi malinko hulí od huby, a tak jsem si přetopil bufikem. Jo, rovnou jsem si tady udělal pár dalších drobností a paráda. Jo, na to přitopení si jednou za pár týdnů, to úplně v pohodě.
abych uvedl třeba další nějaký vlastní příklad a nevykradl tady chudáka Oldu, tak to jsou třeba bunkry. My vlastně spravujeme celkem dva bunkry. V obou bunkrech je primární topení kamnama na dřevo. Je to šeredně levný. De facto jediný, co, že se dohodneme na nějakém stromu s majitelem, pak se trochu projede pila PKSA 40, padne pár baterek, obvykle 1,8 Ah na nějakou menší borovičku. Myslím borovičku schodit i rozložit. A v bunkrech se vlastně reálně topí jenom hlavně kvůli vlhkosti. Na bunkru v Náchodě nám dokonce zplesnívěly i československý i německý uniformy. Originální. Dále kožený sumky. Originální. Jo, všechno. Zplesnívěly dokonce i stropy. Na druhém bunkru zplesnívělo jenom všechno dřevěný, a to jenom malinko, a naštěstí nic víc. Takže prostě jsme naučení topit a topit a topit. Čertvem, že teplota v bunkru se zvedne o stupeň, ale vlhkost klesne o 30%. A o tom to je. Zároveň jde takhle vytopit vlastně těma kamnama klubovna, kde spíme, a tak tam můžeme fungovat i třeba přes víkend i v zimě. Bufík, ten tam potom jsem používal jako přenosný topení. Například při lakování ocelových stěn, natírání zdí a použijeme ho ještě při betonování a štukování. Tyhle ty věci prostě vyžadují topit, aby uschly či vytvrdly, a dělat to v 5 stupních Celsia není nic moc. Jo, a rozhodně si nemyslím, že by bylo vhodné tam montovat na dva weekendy kamna, abychom je potom zase mohli odmontovávat a tahat komín bůh ví kudy má. Jo. Prostě to je na prd. Takže tam třeba dává takovýhle bufik taky smysl. Abych zůstal u těch bunkrů, takovej extrémní případ je topení elektrikou. Bunkr v Náchodě, co máme připojený k ČEZu, tak tam, když to jinak nejde, tak se tam prostě dá do jedné místnosti přímo top třeba na jedničku, aby aspoň temperovalo, aby třeba dvousložková barva neklesla po 4 stupně Celsia, protože potom přestane tu židlo tužit. Jo, takže tam to máme třeba takhle. Druhý bunkr, ten takovýhle štěstí nemá, ten nemá elektriku, tam máme vlastně ostrovní fotovoltaiku na světla a tím to končí. Každopádně tak jako tak, v obou případech je topení elektrikou nesmysl. Vlastně dokonce jen tak ze srandy existuje jeden objekt, kde se trošku zcvokli a topí tam metodou, že venku běží benzínová elektrocentrála a uvnitř z ní běží na prodlužce přímo topy. To je absolutní nesmysl. Benzínový motor má běžní účinnost kolem 25%, ale to platí leda tak o tamhle 2 litrů v oktávce. Tyhle ty malý motorky v těch centrálách, ty mají účinnost třeba 15%. K tomu generátor, vedení a všechno. A máme finální účinnost provozu třeba jenom 10%. 90% spalný, tepelný energie benzínu se promrhá. A jde to pánu bohu do oken. Tohleto se všechno promrhá. Tohleto se využije. Jak vlastně bufík funguje uvnitř? Připravil jsem si tu pro vás takovou vlastní ilustraci, kresleno v mspaint.exe. Žádnej AutoCAD, takže prosím, snažte se moc nevzrušovat. Spalování probíhá vlastně odděleně od ohřívaného vzduchu a jako tepelný výměník tady slouží hliníkový šasy. Po zapnutí bufíku, to znamená, že mu přivedeme elektřinu a zapneme ho tlačítkem, se spustí motor, který má z obou stran hřídele dmychadla. To vnější dmychadlo fouká vzduch z místnosti kolem hliníkového těla a od toho hliníkového těla ho vlastně má ohřívat. To vnitřní seje vzduch ze sání pro spalování a následně ho fouká do spalovacích prostor. Tohleto běží na prázdno a po dobu minuty a 22 sekund fouká čerstvý vzduch do spalovacího prostoru a nic tam nehoří. Zároveň ještě potom víří vzduch kolem šasy bufíku, protože je to samozřejmě na jedný hřídeli. Kdyby tam byly dva motory, tak to venku nefouká, fouká to jenom dovnitř. Následně po té minutě a 22 sekundách začne žhavit žhavící svíčka. A to se mi hodně líbí, že ta svíčka má v tomto případě postupný náběh. Nejspíš tam bude asi nějaký soft start přes změnu střídy PWM regulace, což osobně vítám, protože to velmi účinně prodlužuje životnost žhavící svíčky. Tohletou svíčkou topí ten bufik celkem další minutu a čtvrt. Takže po cca dohromady 3 minutách od spuštění je již svíčka i její krycí mřížka dostatečně horká a bufik spustí dávkování čerpadla. A ihned začíná spalování nafty. To je po dobu minuty a půl stále podporováno žhavící svíčkou, která se vypíná na 4 minutách a 23 vteřinách od spuštění a bufík nabíhá ve výchozím na 5. čili střední výkonový stupeň o výkonu v tomto případě 2,6 kW. Po 5 minutách od vlastně spuštění je už bufík dostatečně zahřátej a končí startovací sekvence a bufík potom už nabíhá do normálního regulovaného provozu. Ten regulovaný provoz
provoz je takovej, že vlastně buď to běží v režimu udržování teploty, což je takový trošku blbý, protože on tu teplotu snímá tadyhle, na těle toho bufíku, je docela blbý, a nebo může běžet v režimu konstantního výkonu od jedničky do desítky. Jak vlastně ale probíhá to ohřívání vzduchu? Ještě vlastně před ukončením té startovací sekvence, de facto někdy v čase, kdy zhasne žhavící svíčka, ale bufík ještě běží na poloviční výkon, aby se zahřál, tak už ohřívá vzduch. Vlastně v této oblasti bufíku dohořívá palivo a jeho horký spaliny potom po obvodu bufíku odevzdávají teplo do hliníkového šasy, který je žebrovaný. To hliníkové šasy se rozpálí a vlastně ohřívá vzduch nasávaný z místnosti zezadu bufíku, a zatímco se vzduch prohání kolem těla, tak mu tělo toho bufíku odevzdá teplo a horký vzduch je potom vyfukovaný ven z předního výdechu. Potom bufík samozřejmě běží po takovou dobu, dokud má elektřinu a naftu. V jednu chvíli ale přeci jenom přijde čas, kdy už máme tepla dost a chceme bufík vypnout. Upozorňuji, je lepší ho vypnout nejdřív tlačítkem, ať si dojede, a pak teprve odpojit napájení, a to kvůli dohoření paliva. Při vypínání se totiž spouští vypínací sekvence, kdy se vypne palivový dávkovací čerpadlo a pustí se žhavící svíčka. V tuhletu chvíli vlastně dohořejí veškerý nespálený zbytky paliva, co zbyly na té mřížce, na tom rukávku té svíčky. Svíčka se po chvíli vypíná a pak už jenom běží ventilátor na prázdno a dochlazuje tu jednotku. Dokončení vypínací sekvence potom nahlásí bufík tak, že nám přeje šťastnou cestu, protože primárně jsou ty bufíky určený do aut a do autostanů a karavanů. Taková moje osobní rada na závěr těhletý kapitoly. Jednou za čas, než ten bufík vypnete, tak ho nechte projet třeba půl hodiny na maximální výkon, abyste dovypálili karbonové úsady, které utkvěly v tom šasi. Karbonové úsady vznikají při provozu v krátkých intervalech nebo při dlouhodobém provozu na menší než poloviční výkon. A je teda dobrý tomu čas od času dát italský servis, jako to dělá třeba u aut, a prostě mu pořádně propálit trubky. Jdeme se podívat na možný způsoby instalace bufíku a jejich výhody a nevýhody. Záměrně vynecháme řešení, kde se vzduch nasává z baráku a teplej se fouká ven, a taky vynecháme řešení, kde jde vejfuk dovnitř baráku. Proč jsem to vynechal, sám nevím, ale redukuje to počet možných řešení na přijatelný. Asi nejjednodušší řešení je bufík venku a dovnitř objektu vede roura s teplým výdechem. Tohle se používá běžně u hot tent campingu neboli vyhřívaných stanů. Dále u některých karavanů a některý lidi takhle vytápějí i barák, bohužel. Mezi výhody patří velice snadná montáž, nemusím řešit stojany, držáky, kudy má protáhnu horký vejfuk, nic takovýho. Jen si zajistím otvor pro výdech. Druhá výhoda, Luftung. Jak to má nádech zvenku, tak se vám vlastně do objektu valí neustále čerstvý vzduch a vy tak máte dost kyslíku na přemýšlení. Třetí výhoda, nízká hlučnost, protože hluk je produkovaný venku a venku taky zůstává. A uvnitř objektu slyšíme jenom hučení a fučení. No a nevýhody tohoto řešení? Jejich sakraže moc. Za prvý, bufík je vystavený venkovnímu prostředí a i když by byl pod střechou, stejně skoroduje a zoxiduje, bude na něm kondenzovat vlhkost, pokud nepoběží, a elektronika to může brzo vzdát například. A tak dále. Třeba halový snímače na motoru to může brzo vzdát. Za druhý, mizerná účinnost. Ta prudce klesá s klesající vnější teplotou vzduchu. Když by bylo venku minus 20 a já chtěl vyhřát vzduch v místnosti na plus 20, tak to máme cca čtvrtinu výkonu promrhanou pouze na ohřívání zbytečně studeného vzduchu. A tedy spotřeba nafty bude o třetinu vyšší, než kdyby byl bufík uvnitř. Nebo ne, ono to vlastně bude víc než třetina, protože po cestě do domu se ten vzduch v rouře ještě stejně malinko schladí. Takže se dostaneme klidně na o polovinu vyšší spotřebu paliva. Nebo ne? Nezapomínejme, že když ženem vzduch dovnitř domečku, tak logicky nějaký vzduch utíká i ven z domečku. Ten domeček není nafukovací. A utíká nám právě ten teplej vzduch. Jehož džaulickou tepelnou energii jsme zaplatili drahou naftou. Takže v tomto případě nemůžeme přestat hnát do domečku teplej vzduch a bufík bude muset furt běžet Immerwähre 24/7, protože furt topíme pánu bohu do oken. Takže jsme klidně na skoro dvojnásobné spotřebě paliva. Paliva, který může venku zamrznout. Co když mi v zásobách zůstane letní nafta a já použiju minus 20 letní naftu? No, to želé vám ucpe celou palivovou soustavu a good luck. To venku potom ve vichřici prohánět nějakým benzínem. Nakonec to budete muset řešit tak, že na zimu budete naftu mixovat s benzínem. Druhý provedení je bufík uvnitř, ale sání a nádech venku. To je trochu menší zlo než předchozí případ, odpadá zamrzání nafty a koroze bufíku a trošku stoupne účinnost a hlučnost.
Jinak je to asi tak nějak to samý. Třetí provedení je jako druhý, ale sání vzduchu pro spalování nejde zvenku, nýbrž zevnitř. Tohle to je jednodušší na montáž a zajistí stabilnější teplotu nasávaného vzduchu, který je i vlastně malinko předehřátej, a tak je šance na rychlejší a účinnější spalování a potenciálně i nepatrně vyšší účinnost provozu, avšak za cenu trošku možná nižšího výkonu. A ta účinnost provozu bude každopádně stabilní za jakýchkoliv podmínek. Čtvrtý řešení je vše uvnitř a jenom vejfuk ven, samozřejmě. Tohle to je nejčastější řešení v domech a garážích a je to dobře. Bufík ohřívá vnitřní okruh, což mu půjde snadno, když ten vzduch má třeba 15 na místo minus 20, a jediná výměna vzduchu, která mezi domečkem a venkem probíhá, je nasávání vzduchu pro spalování škvírama. To způsobí leda chladný pocit v místě vrat a třeba netěsnících oken, ale jinak to má mnohem vyšší finální účinnost provozu než všechny předchozí řešení s nádechem venku. Nevýhoda je ovšem vyšší hlučnost, protože bufík je prostě pořád uvnitř a cvaká nám uvnitř a hučí nám uvnitř. Pátý provedení je to samý, ale vzduch pro spalování bereme zvenku. Zde máme ještě o něco vyšší účinnost, protože do baráku vlastně neprofukuje škvírama a tady není v tom baráku pod tlak. Nevýhoda je, že bufík tahá zvenku všechno možný a musíme mu udělat závětří. A teď opouštíme číslování a jdeme na písmenkování. Proč? Protože se bude jednat o konkrétní řešení jedné věci, která se dá kombinovat s předchozíma provedeníma celku. Za A si můžeme udělat klapku na míchání vzduchu zvenku a zevnitř. Osobně se mi tohoto řešení hodně líbí, protože si můžeme dle libosti mixovat čerstvý vzduch zvenku a tak vyměnit kyslík za trochu účinnosti, anebo naopak, podle potřeby. Když nás bude třeba v baráku kupa, zrovna třeba přijde návštěva, tak pustím trošku víc vzduchu zvenku, ale třeba naopak, když budu doma sám, no tak si prostě pustím většinu zevnitř a budu si jenom tak cirkulovat s vyšší účinností. Za B. Můžeme využívat teplo z vejfuku a odebrat vejfukovým spalinám zbytek tepla, než je vypustíme ven, pánu bohu, do oken. Vejfuk, u něj je problém v tom, že musí mít hodně malý odpor a měl by být dlouhý aspoň půl metru, aby měl stabilní tah. Ale pokud by venku foukalo a vy jste neměli větrolam, klidně metrovej, klidně dvoumetrovej vejfuk. Jak se to budete tahat uvnitř, to je jedno, ale vejfuk musí mít vždycky mírný spád dolů, protože jak se ochlazuje, tak v něm kondenzuje kondenzát, který je mírně kyselý, a vy ho musíte někam odvádět. No a pokud bychom se samozřejmě rozhodli z toho vejfuku to teplo odebrat, tak musíme zachovat malý odpor, aby spalování probíhalo pořád efektivně, a asi nejjednodušší je prostě ho zavřít do roury a touhnat vzduch. Od vzdálenější části k teplejší samozřejmě, aby se přidalo maximum tepelné energie. No a jakmile ze spalin to teplo odebereme, tak hned s nima ven z baráku, ať to nepřijde o ten tah. A zároveň ať ten kondenzát má nejrychlejší cestu ven. Tohleto řešení, ještě v kombinaci s bufíkem uvnitř, je nejúčinnější a bude nejvíc šetřit peněženku, protože jen málo tepla je promrháno. De facto využijeme třeba 90% spalného tepla nafty. Což je krásný. No a za C, můžeme vejfukem předehřívat vzduch pro spalování. Tohle to zajistí, že spálíme i třeba obtížně spalitelný paliva, který nebudu vyjmenovávat, protože to není až tak moc zákonem dovolený. Jenom v rychlosti, spalování vyjetýho motorového oleje je u nás nelegální. Nesmí se to, dřív se to mohlo, dneska se to nesmí. Nesmí se to z toho důvodu, že z toho jde hrozný brajgl. V praxi, když to lidi dělají, samozřejmě, že nesmějí, tak se ten olej filtrujou, a když ten olej spálej správně, tak ty emise z toho jsou méně škodlivý než ze spalování uhlí. Takováhle je realita. Ale samozřejmě, že zakázaný to máme úplně všichni. De facto u oleje je velký problém v tom, že má v sobě kontaminanty, které je potřeba odfiltrovat. A druhá věc s olejem je problém jeho vyšší bod vzplanutí. Ten olej potřebuje mnohem vyšší teplotu, než co potřebuje nafta. Jo, třeba minerální oleje, to je třeba 10V40 z nějaký Felicie Favorita, tak ten se dá i celkem efektivně spalovat v takovýchhlech bufíkách, samozřejmě, že to nesmíte dělat, ale pozor třeba na synťák, třeba 5V50, to leju do oktávky, tak to je plná syntetika a plná syntetika má ještě o kus vyšší teplotu, než co má minerál, a tu bych do bufíku nelil, ani kdyby to bylo legální. Samozřejmě, že lidi, kteří tohle to nedělají, protože dodržují i zákony, které nejsou vždy opodstatnitelné, tak tyto většinou nemíchají v poměru 1:1 až 1:2 s naftou a rozhodně to nemíchají v poměru asi 1:4 až 1:5 s benzínem. To nedělají. A vy to taky nedělejte, jo, protože to je nelegální. Já jsem to třeba taky nikdy nedělal, ani to možná zkoušet nebudu, ale mám tady hromadu nového oleje,
minerálního, který není vyjetej, je čistý. A až si o něm něco zjistím, o jeho složení, tak zjistím, jestli bude splňovat normu pro palivo nebo ne. A potom uvidíme, jestli půjde do pily, nebo jestli půjde do tohohle. Jakmile bufík rozbalíte, doporučuji ho otevřít a nejdřív uvnitř vizuálně zkontrolovat. Zejména palivová hadice v mém případě zrovna byla nemoc dostatečně zadělaná. A šroubový spoje, které tady někde jsou, ty se mohly třeba při transportu uvolnit. Jo, a povolit. To znamená, všechny šroubky, které vidíte, pokuste se je třeba dotáhnout, jo, protože při transportu se s tím děje bůh ví co. Potenciální problém bych viděl ve špičkách vrutů, co vlastně vyhrožují nádrži. Já vám tady hodím lepší fotku. Ale naštěstí díky zkosení toho čelního panelu se nikdy nepotkají proti sobě. Takže aspoň že tak. Pod nádrž doporučuji dát nějaký hadřičky, jednak kvůli vydírání vlastně HDPE o tu ocel a taky ty hadřičky, aby do sebe vsákly případné kapky nafty, které vám ukápnou vedle. Ať vám ta nafta nekape na horký bufik a takovýhle věci, to by asi nebylo nic moc. A jednou za čas ty ubrousky můžete vyměnit, hodit je do kamen a dát tam nový ubrousek. On bude hořet třeba 10 minut. Sběr paliva, ten je tady umístěný správně a sice ne úplně na dně, a tak binčus zůstane nenasán do čerpadla, ale zůstane v té nádrži. Ale i tak by to bylo lepší dát palivový čerpadlo. Bohužel v tomto provedení bufiku ho není kam dát, protože je to šíleně úzký. Bufik, co je horizontální, ten si myslím, že tam by se to teoreticky vejít mohlo. Čerpadlo, to je dávkovací pístový, aktuální vlastně solenoidem a dávkuje přibližně 20 mikrolitrů na jeden pracovní cyklus, protože axiální pohyb pístu je ve válci mazaný naftou, tak čerpadlo musí být umístěný co nejvíc vertikálně. Už jsem na netu viděl, že třeba bufik H-Calorie, kde měli čerpadlo na ležáka, tak to je asi nejblbě, co může být, protože bublinky nejenže šeptat, ale taky se dostat všude a vzduchová bublina jak si nemaže. Čerpadlo, umístěný ideálně pod 35 stupněma a víc vertikálně, potom přirozeně ty bubliny vlastně vylučuje. A zde se mi konkrétně líbí, že to čerpadlo je umístěný v gumovém silent bloku, takže ty ťukance z jeho chodu tolik nerezonujou. Potom teda rezonujou už jenom přes ty hadičky, no, to je taky pravda. V tomhle bufiku se používají průhledný takovýhle zelený palivový hadičky a co vím, tak lidi si stěžovali, že tyhle ty hadičky časem odcházejí, takže bylo by možná na místě si případně sehnat nějakýho asi půl metru palivový hadice na naftu, jo, a prostě do foroty, případně ho tam dát rovnou před provozem. Bufik si zavřeme. Hodně se mi líbí, že tady ta verze vertikální to zavírání i vlastně otvírání má řešení beznástrojově. Že tady jsou prostě takovýhle klipsy. Tadyhle z těch model, jak jsou přidělený do toho plechu, tak nám tam lezou zbytky šroubů, zbytky závitů šroubů, ale už bez závitu. Proč bez závitu? Protože oni tady zapadají do takových prohlubní v tom plechu a tím ho uzamknou. Teďka mě to tady nezapadlo. Teď mi to zapadlo. Teďka už jenom stačí, jak se skroutil, tak ho takhle narovnám. Najdu si ten chlívek a stáhnu to tou klipsnou. Ty klipsny doporučuju si vzít kleště a trošku si vyhnout ven ten zobáček, protože on ten zobáček byl příliš namačkaný na tom šasi a pak to šlo otevřít jenom plochým šroubovákem. Dále musíme namontovat vejfuk a sání. Vejfuková roura je sice z nerezu, ale je to velmi základní provedení. Je to vlastně jenom tenká nerezová trubka a oni ji vlastně zvloubkovali tak, aby šla jakž takž vohnout. Protože když je roura jen tak, tak když si je pokusíte vohnout, tak ji zlomíte. Tady udělali vloubkování, aby se ohýbala podobně jako hadice, ale furt to je prostě z jednoho kusu nerezu. Takže jí moc neohýbejte, jinak vám prdne. Co doporučuju, co už jsem si vyzkoušel, je koupit si určitě další vejfuky. Mám tady jeden rozdělaný, to je tenhle ten. Určitě další vejfuky, tomu bufiku nevadí ani 4-metrový vejfuk, zkoušel jsem to. I případně potom s napojením na komín, nevadí mu to. Takže buď to takovýhle vejfuky z toho samého materiálu, koupíte je na AliExpressu, anebo jsou tu ještě další možnosti. A sice náhradní vejfuk pro značkový bufiky, a sice Eberspecher a Webasto, ten je mnohem flexibilnější a nevadí mu tak častý ohyb. A nebo, to ještě nemám ale vyzkoušený, je tenhle ten vejfuk, co se hodně podobá takovým těm hadicím třeba od sprchových hlavic, jak máte takovou tu hadici s tím vnějším pancířováním, tak toto se tomu hodně podobá, ale nemám to ještě vyzkoušený, jo? To ještě teprve budu testovat.
Zároveň další nevýhoda toho originálního vejfuku, který k tomu je, je, že vlastně ta příruba toho vejfuku, která se strká do toho bufíku, ono to je symetrický, tak ta příruba je strašně dlouho bez vroubku, to znamená, že první ohyb se dá udělat až na těch 10 centiáků od toho. To je problém, nebo vlastně ono to je dobře z hlediska provozu toho bufíku, ale to problém pro vás. Protože kdybyste to vohli v tomhletom místě, v prvním místě, kde to jde, to znamená 10 centiáků od toho, tak tam ten vejfuk dáte. A ten bufík vám bude stát na tom vejfuku. Jo, to znamená, že jsem se tady to udělal, jenom narychlo jsem si flexu uříz takovýhle kozy, který mě ho zvýšili o 10 cm. A koupil jsem si tady na AliExpressu takovýhle koleno, to je naprosto skvělý tohleto koleno. A to koleno mě vlastně z toho vejfuku udělá hned, že můžu hned ven. Hned s ním pryč, jo. A potom se od toho třeba nespálí nějaká zem. Dále tu máme tlumič vejfuku, který tlumí hluk z vejfuku jen tak ledabile. A ten tlumič vejfuku má jednu vlastnost, že je hrozně děravej, to za prvý. A za druhý, že v něm, že vidíte skrz. Jo, to já někde čelou. Prostě vidíte skrz. V tom bufiku je jenom taková pružina. A jinak to je celý dutý, jo. Není tam žádný vlas, není tam žádná rovra s dírama, nějaký labirint, nic takovýho. Je to prostě extrémně základní vejfukový tlumič a je i celkem dost děravej, takže doporučuji si ho kleštěma tadyhle malinko domáčknout. A tadyhle má takový otvor, ten tam, ale pozor, ten tam nechte. A ten vejfuk se má montovat ne takhle, ani takhle, ale takhle. Samozřejmě, že k tomu je hromada montážního materiálu, protože v tom vejfuku samozřejmě bude vznikat nějaký kondenzát a bude se v něm hromadit. Tadyhle je taková drobná dírka, kterou ten kondenzát může odkapat. Takže tlumič vejfuku se montuje správně takhle v tom vertikálním provedení. Pokud to máte jenom, že to hodíte někam na 5 hodin, ať to něco vytopí, tak ten kondenzát vůbec nemusíte řešit v tom vejfuku. Jo, ale na dlouhodobý provoz, pokud byste měli tlumič, tak ho mějte takhle a rozhodně už o ten kondenzát se budete muset zajímat. Hadice pro sání má 25 mm, stejně jako hadice pro vejfuk. Avšak je jinýho provedení, stejně jako 75 mm roura pro výdech. Je to vlastně kombinace hliníku, drátu a papíru. Tahle ta hadice má velkou výhodu v tom, to platí i od té sací, že se dá libovolně natáhnout anebo smrštit. A docela i drží tvar. Výhoda je, že jak jsou to standardní rozměry, tak na AliExpressu seženete různé dílky, různý provedení, seženete různé spojky, abyste se třeba mohli prodloužit, nebo seženete různý rozbočky. Takhle dáte třeba rozbočku, jo? Potom si pustíte víc vzduchu sem a méně vzduchu sem. Jo? Prostě toho je AliExpress úplně plnej a jsou to naprosto skvělé věci a věřím, že pro nějakou finální montáž nebo že to možná využiju teďka na Silvestra. Protože na Silvestra ten bufík beru na chalupu. Bude ještě další video samozřejmě. Jdeme na první spuštění. Před prvním spuštěním je dobrý, tady z toho vám čumí takhle jen tak dva dráty, tak si tam dejte nějaký konektory. Já používám XT60, jak někteří skalní fanoušci víte, tak jsem dělal test DC konektorů a XT60 v něm byla nejlepší, takže de facto jsem komplet všechno svýho udělal na XT60 a rozhodně toho nelituju. Vy se tam dejte klidně třeba Fasten, to je autokonektor nebo cokoliv, co používáte. První spuštění. Provadějte prosím vás hlavně venku, to znamená, že ten bufík si dáte ven na zahradu a provadějte ho daleko od hořlavých věcí. Doporučuji ho venku pustit na plný knedlik minimálně 2 hodiny a 2 hodiny ho vypalovat, aby se ten bufík vypek a přestal smrdět. Ono je totiž normální, že v tom bufiku po výrobě zůstal například řeznej olej z obrábění nebo nějaký konzervační olej a nějaký nečistoty. A tak se nelekejte, zpočátku ten bufik bude hodně čmoudit z vejfuku a z výdechu bude smrdět něčím, co se vypejká. Čmoudit mě osobně to přestalo do půl hodiny a smrdět přibližně za 2 hodiny. Napájení osobně doporučuji dělat z adaptéru síťového, případně z nějaký baterie a přes měnič. Jo, já jsem to třeba dělal z baterie a přes měnič. Doporučuji kolem 10 až 11 V, protože je potom lehce nižší odběr a čerpadlo je tižší, protože má menší rány. Váš zdroj musí být však schopný poskytnout špičkově asi 12 A a dlouhodobě 5 A. Tady to třeba skoro v žádný recenzi ani nedozvíte. Na internetu to skoro nikdo sam ani neměřil. Při žhavení a rozběhu to žere 12 A. Jo?
Všichni říkají 15 z návodu, někdo říká 7. Ne, žere to 12. Potřebujete zdroj, který vám zvládne krátkodobě poskytnout 12 ampér a dlouhodobě přibližně 5 ampér. Jakmile máme zdroj, tak nalijeme naftu do nádrže, chce to aspoň litr a půl, a po natáhnutí nafty do palivové soustavy, tam je v návodu napsaný, jak se to má vlastně natáhnout, protože ono to je zazdušněný samozřejmě, protože v tom nafta není, tak ten bufík se teda potom natáhá naftu z nádrže a my ho můžeme potom zapínacím tlačítkem zapnout. Potom, co se po 5 minutách ukončí startovací sekvence, můžeme bufík provozovat v režimu konstantní teploty nebo konstantního výkonu. Mezi těma dvoma režimama přepínáme podržením zapínacího tlačítka. Jinak, pokud by vás to zajímalo, vypnutý bufík takhle v klidovém stavu má spotřebu klidovou 20 mA. A teďka jdeme na naměřený data. Tady máme tabulku s naměřenými daty. Propádal jsem asi dvě nádrže, abych získal jenom tuto tabulku. Všechno bylo měřené v režimu konstantního výkonu, protože v režimu teploty bych se nedoměřil ničeho. Jak si můžeme všimnout, na vyšší napětí žral bufík víc než na menší napětí. To nedává smysl, protože teď tam je motor. Motor je odporová zátěž. A je tam i žhavící svíčka, taky odporová zátěž. A nebo ten solenoid toho čerpadla taky odporovo-induktivní zátěž. Jo? Znamená to teda, že ten bufík má v sobě spínaný měnič, který to dorovnává? Vůbec ne. On má totiž na motoru snímač otáček a drží si konstantní otáčky podle výkonového stupně. Tohle to je strašně chytře udělaný, protože vlastně za všech okolností, jakkoliv vysoký napájecí napětí bude mít, tak vždycky ten motor, to dmychadlo, poběží stejně podle dávkování nafty. Stejně přesně podle režimu provozu, který byl zvolený. Takže to má velice stabilní spalování. Teď si ale říkáte, že když teda ten bufík vlastně kompenzuje ten pokles otáček kvůli napětí vlastně zpětnou vazbou z otáček a potom zvyšuje PWM, tak asi nemá cenu řešit napětí, protože tam prdnu nějakých 12 V a nemusím to řešit, co? Je dobrý to řešit, protože když se podíváme do té vybarvené sekce, tak příkon ve vatech stoupá s napětím. Za to ale nemůže náš motor, ten žere plus minus furt stejně vatu, ale může za to palivový čerpadlo. V něm se nachází solenoid, elektromagnet, který vychyluje píst. Při vyšším napětí je čerpadlo mnohem horlivější, píst teda naráží vyšší rychlostí do krajních poloh a čerpadlo, krom toho, že je mnohem hlučnější, tak taky žere vyšší proud. No a naopak, při nižším napájecím napětí to čerpadlo stichne a taky žere trošku méně elektriky. Z tohle toho teda vyplývá, že pokud budete napájet bufík z nějakého spínaného měniče, což já na to mám, normální LM25116 z testu DC měničů, největšího na světě, tady jsem vydal, tak pokud napájíte bufík z takovýhleho měniče, nastavte si ho na třeba 10 nebo 11 V. Ten bufík je potom těžší a máte menší spotřebu elektrické energie, a to ve všech režimech. Pak je tady takový problém s napájením. Hodně lidí dělává to, že vlastně to mají napojený z autobaterie a tu autobaterii stále dobíjejí ze síťové nabíječky. To by nebylo úplně špatný, ale musíte mít buď to nabíječku pro standby provoz, nebo laboratorní zdroj nastavený na ideálně 13,2 až maximálně 13,6 V. Klasické nabíječky na autobaterky totiž za prvý nabíjejí na strašně vysoký napětí, klidně 14,4, protože potřebují trošku desulfatovat ty měkký sulfáty. Bohužel dlouhodobě, pokud to budete provozovat, tak mít baterku furt na takovýto nabíječce, tak se vám z ní vyvaří veškerý elektrolit a baterka bude za pár dní prostě suchá. No a za druhý, inteligentní nabíječky jsou někdy až tak příliš inteligentní, že v rámci nabíjení, respektive před jeho koncem, provádějí pulzní desulfataci. Samozřejmě ta desulfatace, kterou provádějí nabíječky, má mnohem menší energetický vlastně výkon těch pulzů, než když se mají třeba běžný indukční pulzní desulfátory, ale i tak ty pulzy tam jsou obrovsky vysoký a jsou vám schopný odkraglovat tu elektroniku v tom bufiku. Takže bacha na automatické nabíječky. Pokud byste takovýhle bufik chtěli provozovat v karavanu nebo případně nějaký ostrovní fotovoltaiky třeba na chatě, tak vás bude zajímat spotřeba elektrické energie. Zde platí, že spotřeba elektrického příkonu je přibližně 0,6 až 0,9% spotřeby topné energie v naftě. Což je sice hezká účinnost, ale v praxi nám to moc neřekne. A tak si řekneme, že na nejnižší výkon se žere 320 Wh na nádrž a na nejvyšší výkon je to 475 Wh na nádrž. Pokud nejste ve výpočtech moc zběhlí, tak abyste byli v obraze, 475 Wh děleno 12V baterkou je 40 Ah. Takže na plný knedlik vám bufik sežere 40 Ah z olověné baterie.
Pokud by se to provozovali z olova a to takhle cyklicky používali, tak potřebujete baterku, která má minimálně 80, ideálně 120 Ah. Proč? Protože když budete olověnou baterku cyklovat z 0 do 100, tak vám chcípne. Olovo strašně rádo páchá sebevraždy a olovo vám chcípne. Zejména startovací baterie z auta. Ty už vůbec, ty přežijou 5-8 cyklů a je po nich. Takže olovo se musí dimenzovat na 2 až 3 násobek z hlediska kapacity. Pokud by to bylo samozřejmě litium, třeba lithium po 4, tak klidně hejte z 0 na 100, to je úplně jedno. Ono to přežije. Dále, pokud by vás třeba napadlo si bufik upravit na napájení z parkside-ových baterek X20V, případně z jiných baterek z nářadí, který třeba vy zrovna jedete, tak to není vůbec špatný nápad. Akorát ty baterky nemají dostatečnou kapacitu. Samozřejmě, že za tu parkside baterku musíte dát nějaký spínaný měnič, který vám sníží napětí, a já teda s velkou oblibou používám tyhle ty. Vystem test měničů a jen tak si řekneme, že 2 Ah vám bufík utáhne na spálení přibližně 0,5 litru nafty. To je 4 až 5 kWh tepelné energie, než se vám vybije 2 Ah. 4 Ah ta vám potom spálí asi litr nafty, což je 8 až 10 kWh. A 8 Ah téměř 2 litry nafty, asi 16 až 20 kWh. Vzal jsem samozřejmě průměrnou spotřebu napříč režimama, takže pokud byste to chtěli provozovat třeba maximálně efektivně, tak s 8 Ah a měničem na 10 V a s bufikem na minimum byste po započítání ztrát měniči zvládli spálit asi 24 kWh, což je 2,5 litru nafty. Můžu teda tenhle ten bufik provozovat z parkside-ový baterky nebo z nějakých jiných baterky z nářadí? Můžu, ale bohužel jenom chvíli. To byste museli udělat nějaký zdroj, který by měl těch baterek třeba 4 nebo 6 a bylo by to z těch baterek naraz, případně by se přepínaly. Potom jo, z jedné baterky to jet, tak se trošku ohřejete, ale ta baterka hnedka dojde. A teďka jdeme na hlavní hřeb dnešního večera. Hlavní palivo, nafta, tak když jsem spočítal, jakou má výhřevnost nafta, tak se to pohybuje na lehce pod 10 kWh na litr. Na nejnižší stupeň má 8 kW verze, tahleta, má na první výkonový stupeň výkon 1,57 kW, tepelný výkon, tedy asi jako třeba horkovzdušná pistole. A na maximální výkon, to jest režim 10, případně mu zvedněte teplotu do aleluja, třeba na horkovzdušnou troubu, tak na maximální výkon má 8 kW bufík výkon tepelný 4,95 kW. A tedy 8 kW bufík je ve skutečnosti 5 kW bufík. Na plných 5 kW vypije jednu nádrž za 11 hodin a na nejnižší výkon na 1,57 kW ji vypije za den a půl. Jdeme na reální zkušenosti. Těch už pár mám a v budoucnu chci udělat ještě follow-up video a sdílet potom další zkušenosti z praxe, případně i zkušenosti na to, na co se mě vlastně zeptáte. Ale abyste měli co nejdřív maximálně relevantní informace a mohli jste s tím dále pracovat, tak jsem toto video vydal vlastně už dřív. Můj první test v reálných podmínkách, ne v laboratorních, tak byl na bunkru. Kromě TS4 na hřbetu se staráme ještě o NS85 montace. Problém montace je v tom, že je vlhká, extrémně vlhká. Nejde tam slunce, je to mezi řekou a lesem, všechno tam plesnivý, nefouká tam. Proto v bunkrech obecně se musí topit. Nejlepší na to je dřevo, protože aktivně vytahuje vlhkost, ovšem to bychom museli mít po bunkru rozházený čtvery kamna. Proto v podzemním patře, kde se netopí a kde vlhkost bují natolik, že třeba zářivkový svítidlo tam vypadá jako niva, ne to auto, ten sejra, tak tady jsem zkusil umístit bufik a vejfuk se mu vyhnal ven kabelovým prostupem. Aby to sem zpátky nešlo, že jo? Čerpadlo paliva. Běží zhavící svíčka. Už to hoří. Brzo z toho bude foukat teplej. Máme tady zrovna 12,5 stupňů Celsia a 83% vlhkost, druhý říká 10,5 stupňů Celsia. Ta vlhkost v těch bunkrech je hrozný problém, protože nám tady potom hníjou uniformy. Takže musíme tady prostě temperovat. Nahoře to jde, nahoře máme kamna, ale dole kamna mít nemůžem, protože by tady nebyl jak víc kouřovod. A nechceme do toho bunkru zasahovat. Takže řešení naftový topení, že jo, Rudo? Co tomu řekneš nad praporčíku? Já tomu říkám, že to je bomba. Tak pokud číslo 2, spaliny nám šly do bunkru,
Tak jsem tady sehnal tohoto trubku a toho jsem protáhl výfuk až ven. Tady zrovna je 13,2 a 19,79%. 13,2 stupňů Celsia. A tady na chodbě jsem potom pustím vzduch, až se to tam vyhřeje, tak tady 11,4. Jo, takže prvně vytepíme tady tu místnost, abychom viděli, jaký to má asi výkon. Samozřejmě tady to je všechno ocelové pláty, všechno to je beton metr tlustej, takže prostě vytápět tohle to je úplně šílený, ale je to pořádný test pro ten vevor. Takže pokus číslo 2. Tady máme vlastně výstup z kabelového žlabu, tohleto, a tam jsem navedl ten vejfuk. Ten kouření vidět. Jo, je. Vidíte ho? 12.03, takže to máme půl hoďky. 65, 16 stupňů, nádhera. Ale jede to na plný knedlik. Jo, to je. Ne, ruku tam neudržím. Tak, už to běží přesně hodinu. Na chodbu fouká větrák. 13 stupňů. 12,9. A tady je naprosto příjemně. 61%, kleslo to o 21% dolů. 17,5 stupňů Celsia, tady normálně se dá bejt. Tady je krásně. Tak, 6 hodin. My jsme teda mrtví s klukama. Tady na chodbě 14,2, to je pokrok. Větrák už má vybitou baterku. Aha. Jo, tady je vedro. 18,1, 54% vlhkost. Baterka 17,3 V. A furt jedem na plný knedlík. A furt to je horký. Vejfok už se asi ucpal. A nebo chytil tah. Nafty. Polovina, přesně polovina, což je nějakých 2,5 litru za nějakých 6 hodin, to je asi půl litru za hodinku, no, plus minus. Kromě bunkru, jehož vytápění je asi jako boj s větrnými mlýny, nebo v mém případě spíš jako boj s kolizí u favorita, tak jsem bufik zkoušel i několikrát v garáži. Třeba v téhle. Tahle garáž má výměru 30 metrů čtverečních a kubaturu 73 metrů krychlových. Ovšem v náš neprospěch komunisti házeli pradědovi klacky pod nohy a nedovolili mu mít garáž stejně vysoko, jako je silnice před barákem. A tak je půlka garáže de facto utopená v zemi. Máme tu teda masivní studený betonový základy a nad zemí jsou tu potom plný pálený cihly. Tuhle tu garáž je bohužel technicky nemožný zateplit a její odvod tepla je naprosto extrémní. I přesto dokázal 8kW bufik po hodině na plný 5kW výkon vytopit tuhletu garáž, ve který zrovna jsme natolik, že jsem nemusel být nabalený. Po 2 hodinách provozu na plný výkon potom nebylo problém tady v garáži běhat v tričku a po 4 hodinách se teplota v různých místech v garáži pohybovala mezi 19 až 22 stupni Celsia. Ovšem ve vašem případě tyhle ty milníky nastanou vlastně mnohem dřív, protože tahle ta garáž je tak strašně neizolovaná, že po vypnutí bufíku tu začne teplota klesat jako kámen. Další test jsem prováděl v takzvané jeskyni, to je naše označení pro zámečnickou dílnu. Ta má výměru 37 metrů čtverečních a objem 92 metrů krychlových. Venku bylo ráno, minus 1,5 mi tehdy ukazoval maxidot v oktávce a postupně se to vyšplhalo asi na plus 3,5 stupně. V jeskyni jsem pustil bufik na maximum, bylo tam 10 stupňů a za 3 hodiny a 1,5 litru propálený nafty tam teplota vzduchu stoupla na 22. Ovšem tohle to byl vzduch v oblasti, kde jsem se aktivně pohyboval, kde jsem působil, protože zdi ještě nebyly prohřátý samozřejmě. Každopádně jsem potom stáhnul výkon asi na půlku a po nějakých 5 až 6 hodinách jsem snížil výkon na 1, to jest asi 1,6 kW a 3,8 litru na den. Ovšem tohle by asi nebylo až tak úplně dlouhodobě udržitelný, pokud bych tam chtěl topit furt, tak si myslím, že druhý výkonový stupeň by byl asi z dlouhodobého hlediska, dlouhodobého vytápění takový asi nejlepší. Takovej můj osobní verdikt z praktických zkušeností teda je, že na klasickou malou garáž pro jedno auto by stačil snad i ten 2kW bufik. Dále na garáž do nějakých 25 metrů čtverečných by stačila ta 5kW verze, to bude mít odhaduju mezi 3,5 až 4 kW typuju, a na větší garáže by se hodila 8, která má vlastně reálných 5 kW. De facto asi nejhorší je de facto první natopení,
a je dobrý, že tohleto je vlastně zdroj teplýho vzduchu a ne zářící, protože zářící zdroje se snaží prohřát předměty a stěny, což je hrozně pomalý jak bejk, ale teplovzdušní topení, tam aspoň ohřeje ten vzduch, který dejcháme. A i když ty předměty budou všechny promrzlý, všechny studený, tak ale aspoň tady bude mít teplý vzduch. Jo, takže tohle ty teplovzdušní topení jsou na krátkodobý rychlý nahřání nějakého prostředí mnohem účinnější než zářící zdroje tepla. Pokud byste měli nějaký objekt, jako třeba nějakou chatku nebo nějakou třeba jiný příležitostně pár dnů obývaný kamarlik, tak jedno řešení je mít osmičku naftový bufik na natopení a dále dřevěný kamno na udržování. Jako to má Killeros, podívejte se potom na jeho video, dám ho na konci. Případně pokud nemáte žádný místo, tak osmička na to natopení a dvojka na udržování. Proč neudržovat tou osmičku, když už ji tam mám? Protože tyhle ty čínský bufíky docela dost zadělávají, když běží dlouhodobě na malý výkon. A tedy teplotu by dlouhodobě udržovala ta slabá dvojka, ale osmička by běžela pouze pro prvotní nahřátí. Závěrem, doufám, že se vám tohoto video líbilo a že vám dalo dost. Však taky jsem kolem toho bufíku horlivě lítal a měřil a počítal všechno možný, abych vám dal maximálně exaktní a maximálně pravdivý informace a abyste měli pevný základ, o jaký se můžete nejenom opřít, ale i základ, na jaký můžete stavět. To byla nějaká hláška, ne z ničeho, to je jedno. Taky doufám, že vám pomohly ty moje ilustrace, ať už jak funguje bufík uvnitř, nebo jaký jsou možnosti jeho instalace a jejich výhody a nevýhody. Protože mnoho informací, které zde padly, tak ty na internetu nejdou najít. A přitom jsou docela dost důležitý. A proto jsem vám je zjistil a zveřejnil, abyste ty informace měli a mohli s nima pracovat. Můj osobní dojem z tohoto bufíku, ten je převážně pozitivní. Upřímně čekal jsem, že to bude smrdět jako vejtřeska a namísto toho jsou ty spaliny, co z toho jdou, krásně čistý. Takže osobně třeba nemám žádný morální problémy s provozováním tohoto bufíku, protože vím, že z toho jdou spaliny čistý jak z Favorita Ecotronic nebo z oktávky, ve kterým je teďka 2 litr bublá do nového katalyzátoru za 9000. Osobně mě trošku zklamal výkon. Čekal jsem, že 8kW verze bude mít třeba 7kW nebo 6,5, jo, ale 5, to už je docela málo. Na stranu druhou, to je nakonec dobře, protože ten okopírovaný Eberspacher D4 byl dimenzovaný na 4kW a Němci ho stavili na 4kW. Kdyby se takovejhle bufík provozoval na dvojnásobný výkon 8kW, nebylo by to nic moc a možná by i trošku ukáp. Takže kdyby jenom změnili to značení na reálný výkon, myslím si, že by to bylo úplně v pohodě. Tyhle ty kilowaty jsou docela dost zrádná věc, například ve facebookových skupinách nebo na fórech internetových, kde lidi pojednávají třeba o bufikách, o kamnech na naftu a takovýhle věci, tak tam často lidi říkají, o, mám tady super topení. Teďka zrovna si pamatuju z poslední diskuze, super topení, výkon 44 kW a spotřebuje to jenom 2 litry nafty. Jo, když nafta má spalný teplo 9,94 kWh na litr, tak určitě z 2 litrů nafty na hodinu udělám výkon 44 kW. Určitě jo, to je polovina. Jo, takže spotřeba nafty u těch topení vám díky bohu řekne velice reálně, jaký skutečný výkon tyhle ty věci mají. A pak se teda nenecháte vyvyklat tím, když budete na internetu něco kupovat a oni tam budou psát, že to má topný výkon 50 kW a spotřebuje to jenom 0,5 litru nafty na hodinu. Jdeme dál tady k tomu konkrétnímu bufíku. Mechanické provedení, k tomu mám samozřejmě výhrady, jo, ale nenašel jsem tam žádný vážný závady. Je to prostě taková trošku plechová, lehce hrachovější hrachovina, ale na druhou stranu to je dobře, protože to je z takového tenkého plechu, že to drží pohromadě dobře a hlavně se to dá uníst. Jo, kdyby to bylo z nějakého masivní dvojky plechu, tak to jen tak asi někdo moc tahat nebude za sebou jako kačera. Pokud by vás zajímaly náhradní díly, tak jak to je vlastně seskládaný z běžných generic dílů, tak si myslím, že by nebylo problém sehnat buď to na Eberspechra, nebo případně nějaký no-name čínský z AliExpressu, náhradní svíčku, náhradní rukávky, možná i náhradní motor, náhradní vrtule. Myslím si, že by tohoto nemělo být problém sehnat možná ani v budoucnu, včetně těsnění.
Osobně na bufikách vítám, že to je vlastně čistý teplo. Jo, díky tepelnému výměníku, to je to hliníkový šasy, a díky uzavřenému spalování je to docela bezpečný provozovat i kolem třeba řadidel a kanistru s benzínem. Jo, a výkon to má dvojnásobný než ty nejvýkonnější přímotopy na jednu fázi. A náklady na tu naftu jsou poměrně ještě přijatelný. Samozřejmě, že nejvýhodnější je dřevo, pokud můžete topte dřevem. Ale pokud to nejde nebo se to nehodí, vystřeba tahle ta naše garáž, kde opravdu nemá smysl tady řešit nějaký kamna, tak v takových případech ten naftový bufik je asi nejlepší řešení. Sice na provoz stojí podobně jako plyn, ale má snadnou instalaci, snadnější než pevný plyn rozhodně, a přenosným plynem topit nedoporučuju, to je stejně nebezpečný jako benzínový bufik, takže je to i bezpečný, jednoduchý na instalaci přenosný v případě potřeby. A díky tomu, že vypršely patenty od Webasta a vlastně Eberspechera, tak díky tomuhle tomu teď máme na internetu hromadu strašně laciných bufiků, de facto za 3000 kus. Třeba jako tady ten konkrétní model. Pokud se vám tohleto video líbilo a pokud jste si z něj něco vzali a teďka už jste zase o něco chytřejší a jste schopni s těma informacemi třeba něco udělat a jste za ně rádi, tak můžete dát like a to video třeba i sdílet nějakým známým samozřejmě. Pokud máte zájem si Vevor koupit, tak pod tímto videem vlastně v popisku videa najdete odkazy a dokonce tam je i slevový kód, který můžete uplatnit. Doporučuju. Bufík stojí asi 3000, ale ta cena se pořád mění. V závislosti na kurzu. Dále dám do popisku odkazy na různé tyhle ty hadice a spojky, co se vám ukazoval. No a pokud byste chtěli víc praktických informací o provozu naftového topení, tak vám se za chvíli ukážou na obrazovce videa od Killerose, Brabantona a Murphyho. A až vydá Ampérák, tak i od Ampéráka. Já hodlám vydat pokračování, ale to až ten bufik zkusím ještě ve více objektech, abych vám dal ještě víc praktických informací z různých prostředí, a protože potom bude mnohem větší pravděpodobnost, že nějaký z těch prostředí bude ještě blíž odpovídat nějakému konkrétně vašemu prostředí. Samozřejmě, že byty a garáže nejsou typizovaný prostě všechny, že by byly na metr stejný, ale každý to má trošku jinak. A tak v čím víc objektech to zkusím, tím líp, protože tím víc informací dám vám. Budu rád, když do komentáře napíšete, jak se vám tato recenze líbila a třeba který informace považujete za pro vás konkrétně zrovna nejpřínosnější. A napište taky, jestli byste chtěli pokračování, případně za jakých podmínek to mám pro vás vyzkoušet, nebo co na tom mám vyzkoušet, nebo co na tom mám zjistit, nebo co vám mám třeba ofotit nebo změřit případně, jo, klidně si napište. Napište klidně, pokud by vás zajímal nějaký jiný model, jestli vás třeba zajímá ten 2 kW nebo ten 5 kW, chtěl byste třeba znát, jaký má reálný výkon, jo. Takže 8 má reálný výkon 5 kW, tak kdo ví, kolik má ta 2 a 5, jo? Tak to klidně napište do komentáře, pokud vás to zajímá. Třeba potom přemluvím Vevor, že mi třeba pošlou i tu 2, i tu 5 a změříme si samozřejmě výkon, to je minimum, a dále bych změřil, pokud to dokážu, i to, o co si napíšete. No a poslední věc, pokud si koupíte vertikální 5 nebo 8 kW verzi, tak tady vám dám míry na měrku paliva. Bude se vám to hodit. I Killeros už má měrku nakreslenou. A upřímně se divím, že výrobce tam nedává tyhle ty měrky už v základu, protože ty měrky sakra bodnou. Samozřejmě jenom pokud to je na rovném podkladu. To je pro dnešek vše, podívejte si i na nějaký další videa o Vevorech. Pod videem máte kupu odkazů na všechno možné, co se vám k tomuhle tomu může hodit. Například na ty vejfuky, na ty různé roury. A zatím naschledanou a nepromrzněte.